Dobrý den. Vítejte u 5. dne programu Jak efektivně řešit konflikty. Tématem dnešního dne je povzbuzování. Co si pod slovem povzbuzování představit? V kontextu našeho programu chápeme povzbuzování jako součást metody nenásilné komunikace, se kterou přišel americký psycholog Marshall Rosenberg. Objevil se nám tady nový termín – nenásilná komunikace. Osobně knihy Marshalla Rosenberga vřele doporučuji. Abychom jeho technice plně porozuměli, zkuste si představit konkrétní situace. Například, přicházíte za synem a říkáte, jak to, že jsi ještě nevyčistil zuby, jak by asi syn reagoval? Pravděpodobně klasickými výmluvami typu, ještě jsem na to neměl čas, musel jsem si dodělat úkol a podobně. Nebo jiný příklad z partnerského života. Ty jsi po sobě zase nesklidil nádobí, říkáte partnerovi. V takových případech je častou reakcí protiútok. Ty jsi zase nevynesl koš, nebo ty jsi nedal prádlo do koše. Ani jedna popsaná situace by nevedla k řešení. Tedy soudím ze své praxe s klienty, ale také z vlastní zkušenosti. Proč? Protože oba požadavky byly sformulované agresivně. Prakticky se jednalo o protiútok, takže se reakcím nejde divit. A právě s formulací jasných prozeb, vyjadřováním našich potřeb, ale také zjišťováním toho, jaké potřeby mají lidé, s nimiž komunikujeme, nám může pomoct právě nenásilná komunikace. Ta nám v souladu se svým názvem nabízí jasnou a srozumitelnou cestu, jak podobné situace řešit efektivním způsobem. Tedy, jak se ptát, formulovat své požadavky, ale také, jak na požadavky druhých vhodně a nenásilně reagovat. A to i v situacích, kdy je ten požadavek agresivní a útočí na nás. Nenásilnou komunikací se budeme zabývat nejen dnes, ale i v následujících dnech. A první technikou je již zmiňované povzbuzování. Povzbuzování vám přinese dvě důležité věci. Za prvé, důležité informace, které potřebujete pro vyřešení konfliktu, a za druhé sklidní emoce na obou stranách, což je vždycky dobře. Přeji příjemný den a těším se na vás u dalších témat nenásilné komunikace.